Takže čus lidi, zdraví vás Fanix.cz, úplně u prvního Let's Pláše na Pixel Warfare. Tak a můžeme se pustit rovnou do toho. Takže si vybereme, ale může mít sem snad, co? Ne. Tak to jsou hovada. Tak sem, no. Takže jsme se připojili, je to, je to hra na superhrách, jestli to chcete najít. Tybo, co to tady je? Já to fakt neznám tu hru, ale zkusíme to. Jsi se mnou nebo ne? Jo, je. No je to Minecraft. Ty vole, jo, zabil jsem ho, ale on i mě. No je to na způsob Minecraftu, akorát, že to je něco, prostě Warfare, no, prostě střílečka. Ty vole, co to tady je za zbraně, ty mám tady snipu, jo. Hej, co to bylo? Tady to video bude možná tak 10minutový, ale budu natáčet víc videa. Nějaký lepší i na nějaký hry, ale tady to mě napadlo jako první, takže... Je, ale já budu mít hodně blbý skóre. Ty vole. Tak ten mě zabil přesně před nosem. Tak pojď. Aha, sorry. Já jsem myslel, že když je červený, vole, že je proti mě, vole. A oni jsou černý, vole. Ty krávo. Počkej, snípa. Dajzu. Ježišmarja. For ten Elas mě zabít, ty vole, Elas, vole. No. Tak pojď. Co to bylo? Jo, zabil jsem ho, vole. Jo, hosta jsem zabil, ducha jsem zabil. To čumíte, co? Snípu. Dajzu. Neumím se snípnout tady v té hře, ty jo. Ale v Call of Duty mi to jde. Sakra, a mířím tam nahoru, ale... Máme 50 sekund do konce. Wait. Ale tady je. Aha, tak nic. Na to si ho snípu, ale tady je. A máš to tam. Haha! Je. Yeah. Tak to jsem nečekal vůbec. Vůbec. Tu hru můžete hrát zdarma úplně v klidu. No tak je to taková obyčejná hra, no ale tak stačí zatím. Tak na začátek. Ale budu hrát i hororovky a takovýhle hry. Hej. Co to bylo? Minecraft. To taky všechno bude. No. Nový kolo, ale 5 minut. O, tak až skončí asi tady to kolo, tak to vypnu. A natočím mi další Let's Pláše. I na jiný hry. Podle to, jaký budu mít, tak... Klidně i Call of Duty, já nevím, pomůťáku, nebo já nevím, prostě nějaký takovýhle hry. Ty vole, ty tohle tam mě nesmí zasáhnout, pojď. Aha. Je tady někdo? Já vím, že tam někdo je. Ale nechci se objevit. Tam. Ježišmarja. To jsem zasraná snípa, ty vole. Uni. Nevidím. Aha. Sakra. A už jsem běží, ty vole. Ty vole, co to je? Mají bazuku a já ji nemám, nebo co? Protože mají asi VIPčka, nebo to mají koupený, že? Co to je? Ty vole, co to je? Tak ukáž, střelí to dobře aspoň. Ty vole. Aha, takže nic moc. To už je mrtvý, aha. Tak jo, koukneme se na skóre. Aha, dobrý no. No, ještě lepší.
Ježiš, já jsem se nestrefil. Ježiš, to se fakt může stát jenom Volovi, ty, který to hraje poprvé. No, přesně. Jak jinak, no. Ale tamhle se šlo. Pojď sem, ty vole. Ježiš. To si dělá sranda, já jsem se ho nestrefil. Ježiši Maria. Jsem mi snad jenom zdát, jo. Jo. Ale nezkoušej zas nic, jo. Ale tady seš. Jo, až vypadl okýnkem, vole. You killed Elas, no. Jsem zabil nějakýho Elase, vole. Jo, ten jak mě fakt zabil, hejzo. No tak co to je, ty vole. Jsem nezažil. Tyjo, 1:4, jo. Tak to je hodně špatný. To je hodně špatný na mě. No tak u této hry je to takový. Ale tak pojď. Co to dělá, když to jsem strefil? To není možný. To není možný prostě, jak to může někdo takhle. Jo, headshot. Wow. Headshot. Ty vole, no to. Já jsem si zrovna nabíjel, takže to nemá cenu. Takže ještě 2 minutky, pak se s váma rozloučím. A budou další let's pláše. Hajzle. Aha, sorry, ale já jsem se... to je jedno. Nechápu, jak se někdo ve hře může jmenovat player, tyvo. Já to nenávidím, player 525, player milion, player tady to. Hodí! No tak já tě to biju, mě to problém nedělá. Uhni. Debilku. Wow. Snípu si vám mám pěkně na dálku. Jo, tak co to bylo, vole? Zabil nějaký player, vole. Tady je player 5000, ty vole, no tak co to je? Je tam někdo? Hej, ale tak on přesně přede mnou, no tak to není fér. To není fér. Co? Jež, aha, já myslím, že jsem snímal, tyjo, že tady stále u mě, ty vole. Ty vole, tak pojďte, vole. Uvidíme, jaký jste. Nevím, jestli mě slyšíte v tom mikráku. Já mám sluchátka s mikrákem, takže kdyby vás to zajímalo. Sluchátka s mikrákem. Co to tady je? What the fuck? Oh, I believe I can fly. Hele, čum. I believe I can fly. I believe. Spadnul, Fenix spadnul. Ty vole, to není možný. Ach jo. Ale tamhle jo. Aha, no tak to si dáte srandu. No, takže s tím se s váma rozloučím. Takže čus lidi a těšte se na další let's play a hry. Čus.